Zdravím všechny, tady Azar a dneska se podíváme do malé osady na Novém Zélandu. Právě tam se totiž odehrává děj hry The Falconers Moonlight. V okolí osady Moonlight se začali ztrácet dělníci a starosta si myslí, že je to práce monster, ve starém světě už dávno vyhubených, ale na Novém Zélandě stále ještě žijících. A tak se obrátí na organizaci Falconers, která se boji s těmito příšerami věnuje už stovky let. A tam mu z Anglie pošle svoji agentku Cassie Winter. Cassie přijíždí do osady na svoji první misi. Po zuby ozbrojená, ale jak záhy vyjde najevo, jedno z příšer se skrývá přímo v osadě. A tak spíš než o nějakou akci půjde o pečlivou detektivní práci. Což je něco, v čem úplně nemá zkušenosti. Podaří se jí najít monstrum, než bude příliš pozdě? To už záleží na vás. Přiznám se, že od The Falconers jsem nevěděl, co čekat. Asi jsem nic moc nečekal, říkal jsem si tak, hlavní hrdinka bojuje s nějakýma monstrama, tak to bude zase nějaký jako fanservice Van Helsing female version, nevím. A tak mě překvapilo, jak je to podaný a pár věcí, které se mi na tom fakt líbily. Za prvé, to, jak je to reálně zpracovaný, že skutečně autoři se vydali jakoby opačnou cestou, než by se to toho snažili narvat co nejvíc jako výstřihu a já nevím čeho, tak naopak šli prostě po historických událostech, fotkách, jak to tam tenkrát vypadalo v nějakém tom 19. 18. století. Takže na základě toho vznikl docela jako zajímavý svět. Druhá věc, která mi na The Falconers přijde dobrá, jsou postavy a to, jak jsou napsané. Jsou to trošku karikatury, je tam ten skotský gentleman, který vlastní důl, kolem kterého ta osada vznikla. Potom je tady taková stará babka, která ten důl vlastnila předtím a má na toho Skota hroznou pivku. To je jakože doslova, že chodí s koltem a kořalou v druhé ruce a hrozně nadává pořád. Je tady ta majitelka hotelu, kde Cassie bydlí a takový domorodý pistolní lomeno falešný hráč, který tam taky přibývá. A každá z těch postav má jednak krásně mluví svým nějakým způsobem, mají dobrou chemii dohromady. A taky nějakým způsobem souvisí s těma vraždama a každá z těch postav má nějaké svoje tajemství, takže vy skutečně jako se musíte vžít do té role Cassie a úplně nevíte, co po vás ta hra jako chce a jak máte odpovídat, takže musíte skutečně se rozhodovat sami a zároveň Cassie vám to nedělá jak dobrý v tom, že udělá v průběhu vyšetřování několik chyb, kterým nejde zabránit, nebo kterým vy jako hráč nemůžete zabránit, takže potom se to musíte snažit jako polepit, nějak jako zachránit, aspoň jako co se dá. Takže to je hodně napínavé. Třetí věc, která se na Falconers myslím povedla, je to zpracování. A tím myslím teďka to vizuální a audio zpracování, že to opravdu z těch obrazů, které tam jsou, je opravdu vytěžený maximum s tím, jak tam jsou různý pohyby kamery, práce s vrstvami a s hudbou, že to skutečně působí hodně živě. Občas se stane, že ty visual novely jsou prostě jako odstavec textu s obrázkem, tak tady to opravdu je jako zrežírovaný. A přes audiovizuální stránku můžeme rovnou přejít k nějakým menším nedostatkům, které v té hře vidím. Jeden z nich je, že samozřejmě je to nezávislá hra z Tichomoří, nemá to velký rozpočet a tak není dabovaná. Ale protože, jak jsem naznačil, není to úplně akční příběh od začátku do konce, většina z toho je spíš konverzační. A jak tam není ten dubbing, tak se stane, že prostě třeba 10 minut je sekce, kde jako není žádný zvuk. Ale ani jako drobná hudba v pozadí, ani jako zavrzání židle, prostě je nic. Což působí trochu divně. Ale jako zvyknete si na to, ale není to chyba, opravdu tam prostě nic není. A druhá věc, která mi přišla, že tam něco trochu chybí, je to, že ta hra má úžasně udělaný volby. Že opravdu v tu chvíli je to hrozně napínavý a vy nevíte, co po vás ta hra chce a ve finále stejně ta hra je víceméně lineární a není tam tolik vyhraný s tím, že prostě co by kdyby. Jo, že by tam byly víc, jako ten příběh se víc větvil, bylo by tam skutečně víc možností, jako jak to může dopadnout a tak to není úplně využitý, což je strašná škoda. Já trochu chápu, proč to je udělaný, že přeci jenom je tam nějaký jako překvapení, nějaký jako twist, takže si prostě autoři řekli, jak to chtějí odvyprávět ten příběh a tím pádem je to jako částečně kinetická novela, která má zároveň báječný volby, což je takový, trošku je to prostě škoda. A mohlo to být aspoň třeba tak jako v Karano Shoujo, což je detektivka,
kde taky můžete, je spousta voleb, který jsou špatný a který prostě vás ten vrah jako zabije. A aby nebylo vyzrazený, kdo to je, tak je tam akorát jako scéna, kdy prostě jste u toho vraha a najednou ten hlavní hrdina říká a to zbyl celou dobu ty. A neřekne kdo, že? A pak jako a hotovo. Tohle to nicméně vidím jako drobné vady na kráse u hry, která rozhodně má co nabídnout. Takže pokud chcete detektivní příběh s trochou nadpřirozena, The Falconer's Moonlight je určitě dobrá volba. Sežerete ji normálně na Steamu, do popisku vám dám odkaz a my se uvidíme zase příště. Ahoj!